unikátní akci zpřístupnění památkových domků, objektů lidového stavitelství a malých muzeí jste mohli navštívit první červnový víkend na Slovácku. Prohlídku nebylo nutné si předem rezervovat, a tak se návštěvníci mohli dostat na tyto mnohdy těžko dostupná místa v jednom termínu. Je to především akce Regionu Slovácko Sdružení pro rozvoj cestovního ruchu, kteří to začali vlastně a je to myšlenka jejich. A setkalo se to tam s velkým úspěchem, ty památkové domky a malá muzea jsou spokojené, že se nějakým způsobem můžou zviditelnit. A tím, že my jako Turistická asociace Slovácko jsme vlastně loni začali aktivně pracovat, tak jsme se s nimi spojili, máme partnerskou smlouvu a tuto akci jsme chtěli rozšířit společně, takže vlastně loni poprvé se ta akce rozšířila z Uhersko-Hradiška, Uhersko-Brodska až vlastně na Strážnicko, Veselsko, Kyjovsko, Podluží a letos to je podruhé. Podařilo se nám loni prvních asi 16 subjektů, letos už to je 19, tak doufám, že se nám podaří další a další roky pořád někoho přidávat ještě a pomoct vlastně tady těm drobnějším cílům se zviditelnit. Chceme to rozšiřovat, aby se zapojili, když ne všichni, tak téměř všichni a chceme s tím pracovat tak, aby to bylo součástí turistické nabídky celoroční. Teďka třeba zpracováváme takzvanou produktovou kartu, což je takový projekt Národní agentury Czech Tourism, která tímto způsobem získává informace z regionu pro propagaci celostátní a třeba i do okolních zemí. Takže vlastně budeme zpracovávat produktovou kartu, která vlastně vytvoří tady z těchto malých muzeí síť, protože žádné z těch malých muzeí asi není natolik lákavé, aby přilákalo třeba turistu z Prahy, aby dojel na Slovácko, ale jako souvislý produkt sítě už může být zajímavý, takže tímto způsobem to chceme dál propagovat a tímto směrem to chceme směřovat. Region Slovácko uspořádal tuto zajímavou akci už po páté, přičemž v loňském roce byla rozšířena o jihomoravskou část Slovácka. Veselsko, Hodonínsko, Kyjovsko, Strážnicko a Podluží. Od roku 1857 to tady vlastnila rodina Měchurova až do roku 1958. A 1958 to převzala nebo koupili jako manželčina stařenka nebo babička. No a vlastně už to z toho rodu jako už to v tom rodě zůstalo. Potom to měla jako manželčina matka a teďka to má manželka. No a domeček byl takový strašně schátralý a stařenku jsme měli, protože býváme v blízkosti a stařenku jsme měli jakože takto denně u sebe a stařenka byla má milovaná stařenka, která se mě starala o děcka, která mě vedla k lásce jakože ke starým věcem a k folkloru a když potom teda stařenka odešli, tak jsme se snažili tu chalupku udržovat, byl z toho takový už potom starý sbor, vypadala úplně jinak, jak vypadá dneska. No a my jsme se usnažili dát do původní podoby a ta původní podoba je taková, jak uvidíte teďka, je dělaná hlavně kvůli té stařence, kterou jsem měla strašně ráda. V Ratíškovicích jsme navštívili hned dva objekty, a to muzeum ve vagonu a dům na kameni. Tady se nacházíme na domě číslo popisné 18, které od pradávna má název Na kameni. Má to svoji historii. Bývalý vlastník, můj předek, Jan Bařina, údajně dal hodně peněz a taky volský potah na vození kamene na stavbu kostela. Náš kostel je postavený 1857, takže v té době údajně teda velké peníze tady z tohoto bývalého domku šly. A jak se dostavěl kostel, tak ten kamen, který zbyl, tak si mohl Bařina vzít, taky vzal a postavil tady domek, tady na trámě je napsané v průjezdu 1862. Takže je to cca těch 150 let starý domek a vydláždil i před barákem z těho kamene tady takovou dlažbu a od té doby se tady říká Na kameni. V Dolních Bojanovicích se nachází slovácká chalupa, která je jedním z velmi mála dochovaných stavení původního slováckého stylu v této obci. Je to taková místní selská usedlost, už taky větší domeček a je spravována vlastně naším obecním muzejním spolkem a nadále ve spolupráci s obecním úřadem Dolní Bojanovice dávají ten původní ráz, jaký kdysi měla. Slovácká chalupa je otevřitá především po domově a jinak, když je ta letní sezóna, tak je více cykloturistů, pěších, kteří chodí kolem, takže mají možnost tu chalupu navštívit i mimo domluvu, jako bývá většinou v těch nedělních hodinách, někdy i v sobotu o víkendu otevřená jako
častěji. Většinu těchto objektů lze navštívit po celý rok po předchozí telefonické domluvě. Rozhodně se jedná o jedinečný zážitek, díky kterému se můžete dozvědět o způsobu života našich předků a ne až tak vzdálené historii.